rohlík tady asi není už. Daram. To ne, spíš si uklízet, mu se tam rozbili květináče nebo co, tak to šlo uklidit. Že musí, že se najednou otevřelo v kuchyni okno a on tady nebyl asi 2-3 minuty z jedné hry, prostě, že se tam že to rozfáklo asi 6 květináčů, takže to bylo narychlo uklidit během hry. Paranormální aktivity, přesně tak. Prostě jsem mu otevřel okno a rozfáklo mu to tam. A ty to sleduješ na Twitchi hodně? Jak je to tady jako ty menší streameři, jestli prostě streamuje někdo víc hocko v Česku, nebo jak to tam je? Nedošlo mi nic. Aha, RIP mikrofon, píše na YouTube. Jo, mimochodem Nejko, vidíš to tam? Že píše někdo na YouTube nebo na Twitch? Měl bych tam zaplý přepis a nevím, jestli to funguje. Hanamura. A zatím se nám daří plnit sub goal. Máme vlastně 220 subů celkem. OK. A já to tam nevidím. No tak já ti to zkusím to. Hoď mi ten můj battle tak už mi hodil někde, že? Já ti ho přidám. Já. Ale, to bych musel najít. No. Sorry, tak mi to failnulo. Asi je to, u mě prostě, asi mě nějak se odpojilo od chatu na chvíli nebo něco, mám to asi v nějakém nouzáku. To nevadí, to pak pořešíme, když tak, jak já to resetnu, tak potom při obědě to nějak pořeším. Podívám se na Hocko, ať vím, co se tady děje. Už jdeš slyšet, super. Jo, hurá, takže Discord. Já si říkám, já se dívám to na stream, dívám se na OBS, normálně zvuk jede, snímá to úplně na pohodu. A ty mě neslyšíš. No. Takže Discord je tady ta Hej, sněma. To je tím, že když seš překliknutej v OBSku, tak Discord ti nebere zvuk. Taky se mi to stává. Jo, možná Discord. Tak jako já nevím, co piknu. A asi budeš muset piknout jiného supporta. Ale... Nebo já klidně vemu nějakého supporta, jestli chceš, ale... Vem supporta a já vezmu a to...
No, už ti tady psali, Gnome, can you pick another heal? Můžeš v rohlíku vzít healera? Já už jsem ho vzal dávno. Okej. Okay. Já vezmu Asmodana. Promiň, Nejko, ale úplně nechci dávat e-mail no, k battle accountu. Zahrát, no. Tak ještě ty dvě když tak mi napiš svůj. Potom dáme pauzu a zapneme to asi potom někdy odpoledne nebo k večeru. No, oh. Asi tak. Já nevím, jestli budu mít čas odpoledne nebo k večeru, ale rozhodně zítra ráno. Tak. Ahoj, vítám dalšího sledujícího na Twitchi. Jak lidi na Twitchi máš moc? Dva lidi na Twitchi mám a jako mám tam Nejka, který si se mnou povídá a teď tam přibyl jeden člověk, který mi určitě dá follow. Fajka boss, dík. Tak, ono to načítá. Co jsem chtěl udělat, jo, tady tohle. Tak ono to bude tím, že ten Twitch furt dávám na ten Twitter, každý den. Aha. Takhle. Jinak pořád si můžete zahrát s náma, ještě budeme rád jednu hru, takže... Jo, pokud máte zájem, tak se můžete přidat, akorát, že mě nefunguje battle tag, takže si musíte přidat, když tak Rohlixe. Rohlixe, můžeš svůj battle tag. V popisku, takže. Co? Já mám battle tag v popisku streamu, takže. OK. A, ale klidně ho nadiktuju, ale tak jako já chci, aby ti lidi přišli sem, že jako... Ne, mám tady Rohlix, velké R, velké I, hashtag 2520. Jo, dobře. 2520 opakuju hlášení. Tak, já si domů... Asi tohle. Fuj, ten Diablo je hnusný tady tenhle. No, hnusný skin. Tak. Jo. Jako já myslím, že ty streamy už se nám začínají rozjíždět, jo. Už si mě někdo přidal. Už to slyším. Že mi to přišlo. Že prej to byl on. Kdo to byl? No ten Nejko. Nejko jo, OK. Potom si tě přidám po hře, nebo když umřu, tak si otevřu teda. Otevřu si ten, jak se tomu říká. Friendlist. Friendlist, Battle.netovi, takhle. Přesně tak se tomu říká, no. A zatím to vypadá celkem nadějně, jako. No, zatím je to dva ledy, jako. Jo, já to resetnu, to já tam budu mít asi prostě chybu s nějakou připojením. Já už ten battle taky mám dlouho zaplay. Jo, já jsem večer ho musel resetovat, protože... asi jim spadly servery nebo něco. Jako jenom připojení do Battle.netu tam psalo, že trvání tak 500 až 600 minut bylo většinou. Asi po 10 minutách se to načetlo. Bam! Bam! Čau, to tu je Forex.
hrajete ještě, nebo... Hrajeme ještě. Hrajeme a bavíme tady na Twitchi jednoho člověka. A kdy dostanete rank? Já už ho mám, jsem silver 4. Já ještě teď ten zápas a pak jeden ještě. Takže zatím jsme v chillu. Já silver 4, tak uvidíme, co bude mít nám, no? Nám to rozhodne, jestli budeme hrát nebo ne. Takže vidím, jako, že budeme hrát asi. A jak je na tom dom s výhrama a prohrama? Myslím, dvě výhry zatím. Dvě výhry a šest proher, no. Akorát ve čtyřech asi nemůžeme hrát jako ranked. Asi chce hrát i ten, kdo je u tebe na Twitchi. Jo, že prej to asi bylo tím novým updatem. Hej, tak on zatím jako neřekl, že bych chtěl hrát a určitě pochopí, když budeme zatím jenom 4. Okay. Případně s Vládem se hnadně možná 5. Nice. Chat zase utichl, ale pořád tady jsou dva lidi, takže nice. Jeden z nich bude Forex. Definitivně. Jako oni jsou tady dlouho docela dva. Teď jsem to řekl úplně opačně. Jsou tady dva docela dlouho, jsem chtěl říct. Tady byl fontány. Tak to jsem přežil. Nevadí, jedna smrt. Tak Nejko píše, že je toto, že mě můžete přidat, až bude to bude možný, že je toto, že je trpělivý. To je fajn, že jsi trpělivý. Třeba se mnou půjdeš až do milionu to followerů na Twitchi, což já nevím, jestli to tam tolik lidí vůbec můžu mít, jako, ale... Tak, si vemu. Unstoppable asi. Jasně kapáno, jasně. Oni hrajou double heal, to jsem si ani nevšiml. A ten Genji by se měl vracet. Žádný no kapa, prostě bude tady milion prostě. Časem. Já to říkám a bude tady prostě milion. Otázka je kdy. Za 20 let. No, třeba, až se naučím anglicky. Au, já umírám tak lehce, jakože. Tak, na Čechu nic, pořád. Jo, ty tam dáš dole ten payload. Co oni tady mají? Aha, oni tady taky mají payload. Aua, to bolí. Ten Genji a to Tracer, no, mě tak strašně jako že dávají, že. Tak já se rozdělím na milion části a možná tady bude tolik lidí. OK. Kappa. Kde všichni jsou? Oni tady vůbec nejsou, já tady nevidím nikde. No, jdou bránit mě, předpokládám. Jo. Vidím to stejně, běžím za tebou. Zde chcípnu, to je zbytečný.
skoro jsem tam dobil, no. Ale aspoň si zničil tu fortu, to je... Víc, no, já říkal jsem se tak obětoval, tak trošku. Doufám, že tam nezhebneš taky, ty. Ne, to ne. Jsem pod věží, takže v pohodě. Jo, jo, dej si GTAčko 5, na mě je to moc drahý a zatím teda, až mě někdo nadotuje nějaký ty dopamíny, nebo jak to funguje, tyjo, jako tady. Já jsem si třeba GTAčko koupil, že? Jako, je to hodně, ale tak těch 30 eček, no. Yeah, já si počkám. To si počká, ten se dočká. Tak za chvilku to stejně bude jako San Andreasko, takže... Stát úplně stejně. No, furt to stojí 60 euro na Steamu. No, a ve slevách to stálo 30. Co myslíš, San Andreas? Ne, GTAčko 5. San Andreas stálo tak euro, možná 2. Jo, teď šetří na Overwatch, aha, týpek. Hej, tak šetří na Overwatch, já budu šetřit taky jako na Overwatch, šetřím taky. Tak pojďme toho Leroyka, nice. Dobrá cip. No, už budeme vyhrávat o jednu damage, to je dobře. Leroyk se respawne za chvilku, jo, už je respawnutý. Jo, Butcher. Oh shit. Jo, já jsem přežil, to moc nechápu. OK. Ty vole, no. Žádná hápka teda. Wow. A tady bude ještě někdo, no. Ale už tady asi není. Není tady nikdo už. A do toho typka první. Protože on healuje tu turetu. Bereš tu turetu a položíš ho na payload? Jo, klidně se beru. I když to možná není ani potřeba, teďko mám ještě. Já jsem ještě ani nemusel použít ultinu na to healovací, takže... Dokonce o 3 životy vyhráváme. Jo, no tak já už jsem pušil 2 ty, že jo? 2. No jo. 2 báze. Tak, to bysme měli defnout to nejpayload tam. To tady je Nova a Brightwing. A Nova je kde? To není ona. Tak jdou toho bossa nebo ne? No nejdou, vole, honí o mě, protože jsem jí zase dával varčočku do jednoho toho, do jedné věže. Ale ti naši, jestli jdou toho bossa jako? Jo, nevím, nejdou. Přes blízko za 60 euro. Hej, tak to chceš tu sběratelku, ne? Overwatch, já jsem to teda nestíhal teďka číst, protože jsem tryhardil tady.
Ne, to musíme se vrátit do bossa. Určitě, jo, nice. Dobrá, ale ta tureta ze mě dropla. Tak mě by zajímalo, proč... Proč nevidím, kolik je tady lidí. Sleduje jeden, OK. Tak, talent. Jeden život mají, no. Dovezeme payload a je konec. No jo. 13 minut. To bylo celkem rychle. A byla rychlá, no. Your payload has been redeployed. The enemy's payload will be redeployed shortly. No. No, to už nás nezastaví asi. Nejko, já si tě ještě zeptám, na Twitchi existují takový ty věrnostní systémy, jakože získáváš body a takové věci za sledování. Nevíš nějaký, jak se jmenujou, nebo tak něco? Já jsem chtěl něco takového ještě zavíst na svém streamu. Věrnostní body, jo? Hej jo, něco jako Nomos Coins, nebo tak něco. Ještě za každou minutu pár coinů třeba, víš co? A pak na los, kdyby tam měl nějaký losovačky o kódy, nebo něco takového, nějakou takovou blbinu, tak ať to skáče. Aha. On to zaznamenává bod vlastně, že tam seš na tom, že tam seš na streamu. Tak zaznamenává počítatí ty minuty a takový. Aha, jo, tak to není, to je docela chytré, no. Tam budu u tebe kempit na tom streamu. Ej, no. Zapnu si to do pozadí. Třeba z Groldyr to tak má a... Vlastně má Groll Money a když má puštěný záznam, tak se načítají dvojnásobný ty body.